Takže čau. Ahoj. Dneska je to tak 30 faktů o nás. Takže můžeš číst. Takže jednička. Jmenujeme se Sara. No. Dvojka. Je nám 11. Trojka. Chodíme do 5. třídy. Jo. Měřím 143 a ona nebo Prostě měřím 140. Jo, je 143. Takže pětka. Nejoblíbenější pití je Coca-Cola a Coca-Cola. Moje kofola. Moje Coca-Cola. No, moje obojí. No, tak. 6. Nejoblíbenější ovoce nebo zelenina Tak je meloun, jahody a šery rajčata. Ano. 7. Já jsem za znamení vodnář. Já jsem za znamení bík. 8. Za sport nás baví tanec. Ano, protože chodíme do kroužku. No, já už ne, ale asi tam zase budu chodit. 9. Za zvíře miluju čičinky a rapy. To má být jako kočky. Jo, rafíky. 10. Jsme bordelářky. Veliké. Jo, Největší. 11. Ve škole za předmět nesnášíme všechno. Ano, tak. Nesnáším nic. Počkej, ale my tady máme všechno a tady milujeme výtvarku a pracovní činnost. Jo, Anina má ráda matiku. Jako, ona se zbláznila. Fuj. 13. Chceme ombre. Vlasy. Jako vlasy. 14. Já nepoužívám make-up. Ale já jo. Teď zrovna na své nemám, ale mám. Jako... Ale prostě používám. Ano, prostě ho používám. 15. Jako zamalovátka používáme Make-up. Jana. Já teda make-up, korektor, řasenku a lesknaty nebo rtěnku. a já korektor, časenku, lesknaty nebo rtěnku. No tak všechno. 16. Milujeme žvíkačky. Ano. Hlavně ona. Ona je úchylná žvíkačky. 17. Nebaví nás číst. Tak koho jo? No, možná někoho. Kdo chodí často do knihovny. Já jsem tam dlouho nebyla. Já taky ne. Milujeme nakupování. Jo. Nedávno jsme byli. 19. Máme rádi čokoládu. Ano. 20. Nebaví nás vařit. Ne, protože ani vařit neumíme. Já jsem si nedávno vařila kropicu a tak trošku se mi připálila. 21. Rádi chodíme ven. A kdo ne? 22. Baví nás přeskládávat kosmetiku. 23. Nebaví mě počítat. Ale Míču ano. Já ju nechápu. Prostě my počítáme ve škole třeba slovní úlohu, vole. Já nad tím sedím a hledím, jako já nevím, jak to mám počítat, a ona pak, Sáro, já ti to pomůžu. Tak mi to napíše na papír. 24. Nesnášíme těla. Proč je to tak zaslo? Že nesnášíme těla. No tak je to. 25. Milujeme Essence kosmetiku. 26. Nebaví nás vstávat brzo. A koho jo? 27. Máme bratříčky. Ano, já mám 2, ona jednoho. Jo, a jsem za to moc ráda. Že máme jenom jednoho. možná. No tak jako, já jsem nechtěla ani, já jsem teda, když jsem byla menší, tak jsem chtěla bráchu, ale teďka chci teda radši ségru. Jakože mám jednoho mladšího a jednoho staršího. Ten Já starší je jenom o rok a mladší je o 10 let. Počkej, o 10 o 11. No ne, o 10. A jo. On je totiž narozený v březnu a já v dubnu. A jo. 28. Milujeme Vánoce. Ano, A kdo tak ne? kdo ne, no. Dárečky. Tak naše obvyklá otázka. A kdo ne?
Odpověď, sorry. Jo. 29. Jsme netrpělivé. A tvrdohlavé. 30. 3, 2, 1, teď. Milujeme prázdniny. No, Takže nikdy jsme mohli udělat. Možná to slyšeli, ne? ne. Myslíš? Kdybyste chtěli vidět to, tak můj brácha vedle v pokoji křičí. Někdo zvoní. Já nevím, kdo zvoní, to se podívat. Tak jo, tak čau u dalšího videa.